Česká školní inspekce, tak jako v minulých letech, představuje svoji výroční zprávu, která se zaměřuje na hodnocení kvality vzdělávání v České republice. Tak jako v minulých letech obsahuje hodnocení podmínek průběhu a výsledků vzdělávání v mateřských, základních, středních školách, tak i ve vyšších odborných školách, i v základním uměleckém vzdělávání a hodnotí se a zaměřuje se také na hodnocení ve školských zařízeních. Součástí výroční zprávy jsou také tematické zprávy, které se obsahově zaměřují na oblasti, které jsou podstatné pro vzdělávací systém. Tematicky se zejména věnují oblastem, ve kterých Ministerstvo školství realizovalo buď finanční nebo personální intervence a výroční zpráva obsahuje vyhodnocení efektů a dopadů těchto intervencí do škol a školských zařízení, které jsou potom podnětem pro to, aby se mohla učinit určitá další opatření pro zlepšení vzdělávání v našich školách. My jsme letošní výroční zprávu a její prezentaci zaměřili na témata, která už se souvisí s připravovanými revizemi rámcových vzdělávacích programů, a jsou to interpretace dat, která by mohla pomoci nejen při tvorbě dokumentu, kterým rámcový vzdělávací program je, ale také zejména při plánovaných implementačních krocích, které budou velmi podstatné a důležité pro úspěch těchto připravovaných revizí. V předškolním vzdělávání, kterému se budeme věnovat v té úvodní části, je situace trošku odlišná od těch dalších vzdělávacích stupňů, protože se úplně neočekává, že by dokument, rámcový vzdělávací program, konkretizované očekávané výstupy měly projít nějakou významnější proměnou. Určité dílčí zásahy již do nich byly provedeny a připravuje se nějaká dílčí úprava, ale v rozsahu, který očekáváme u dalších vzdělávacích stupňů, se nepředpokládají nějaké významnější změny. My vycházíme z dat, která budeme prezentovat v této části, zejména z našich komplexních inspekčních činností, které se v předškolním vzdělávání v uplynulém školním roce realizovaly. Z nich, a nejen z těch, které proběhly v uplynulém roce, ale z těch předchozích let jasně vyplývá, že předškolní vzdělávání není hlídání dětí, ale je to plnohodnotný vzdělávací proces, který významně ovlivňuje budoucí vzdělávací dráhu našich dětí a potom i následně i jejich úspěšné profesní uplatnění, které zase potom souvisí s kvalitou jejich budoucího života. Tak jako v dalších vzdělávacích stupních je kvalita vzdělávání významně ovlivněna úrovní kompetencí pedagogických pracovníků. A jako v předškolním, tak i dalších vzdělávacích stupních jsou ty kompetence velmi podobné a důležité je jejich potom efektivní uplatňování v rámci toho pedagogického procesu. První takovou významnou dovedností je dovednost diagnostikovat žáky, a to nejen při jejich vstupu do vzdělávání, ale také v jejich průběhu. Zde můžeme vidět právě nedostatečnou míru pedagogické diagnostiky. Jsou mateřské školy, kde se pedagogická diagnostika vůbec neuplatňuje. Někde je spíše intuitivně, někde se realizuje na úrovni jenom konkrétních pedagogů. Proč je pedagogická diagnostika velmi důležitá? No, zejména proto, aby potom bylo možné to vzdělávání na úroveň konkrétních dětí diferencovat. Tady zase vidíme, že pouze ve čtvrtině případů nebo hodin, které bychom mohli sledovat, docházelo k efektivní diferenciaci na úrovni různého věku dětí. Aby pedagog mohl diferencovat, tak musí znát potenciál těch dětí a ten souvisí s pedagogickou diagnostikou, která probíhá kontinuálně, sledování toho vývoje probíhá průběžně a potom ten pedagog může průběžně upravovat ten individuální přístup ke každému dítěti. Zpětná vazba velmi úzce souvisí právě s tou individualizací a diferenciací výuky. Každé to dítě postupuje a zejména v tom předškolním vzdělávání
významně odlišně a proto i ta individualizace tam hraje daleko významnější roli. A my zase můžeme vidět, že zpětná vazba od pedagoga k dětem o tom, jak to vzdělávání probíhá, co se jim daří, co se jim nedaří, tak probíhá pouze v 8% případů a my bychom chtěli, aby tato úroveň probíhala u všech pedagogů. Čili tady vidíme významný další potenciál podpory našich pedagogů právě v dovednostech diagnostiky, individualizace a poskytování zpětné vazby žáků. Protože potom se vlastně nemůžeme příliš divit hodnocení, kdy přes 60% mateřských škol v rámci průběžného hodnocení vzdělávání svých dětí nemá úplně přehled o tom, jaký je posun v průběhu vzdělávání každého jejich dítěte. A ten prostor, který my ztrácíme tím, že nemáme představu o tom, jak to vzdělávání probíhá, se potom projevuje i na prvních a druhých stupních základních škol v té jejich další vzdělávací dráze. Když jsme hovořili o kompetencích, protože to souvisí s dovednostmi pedagogů, pracovat s těmi dětmi na úrovni jejich sledování, vyhodnocování a různých aktivizujících přístupů, které podporuje rozvoj těchto dětí, tak musíme se dívat i na to, jak vedení škol s těmito pedagogy pracuje, jak je podporuje. A vidíme, že v polovině případů vedení školy vlastně o té podobě toho, jak se daří naplňovat vzdělávání ve škole, jak se daří naplňovat její vize, jak se promítá do práce těch pedagogů, tak v polovině případů nemá dostatečné informace, protože to vlastní vyhodnocování toho vzdělávacího procesu příliš nerealizuje, nebo ho nerealizuje v dostatečné míře, v dostatečném rozsahu, dostatečně často. To zase souvisí s kompetencemi těch pedagogických lídrů, čili těch ředitelů mateřských škol. Když říkáme o tom, že bychom chtěli, aby učitelé uplatňovali ty své kompetence v té výuce, tak je také musíme podporovat ve vzdělávání v tématech, která s tou efektivní výukou souvisí. Například v dovednostech pedagogické diagnostiky nebo v dovednostech formativního hodnocení, aby znali ty techniky přístupu k tomuto hodnocení. A zase vidíme zde na tomto grafu, že v pětině případů tomu nedochází v dostatečném rozsahu a dostatečné míře, což samozřejmě znesnadňuje potom paní učitelkám a učitelům jejich efektivní vzdělávání. V následujících 10 letech můžeme očekávat, že až třetina současných pedagogů v mateřských školách bude přirozeným způsobem to vzdělávání opouštět, bude odcházet do starobních důchodů a bude se vytvářet vlastně velký prostor, který bude nutné zaplnit. A bude důležité, kdo bude přicházet a kdo bude nahrazovat tyto pedagogy. No, měli by to být ti, kteří budou už vybaveni na vstupu do této profese těmi kompetencemi, které jsem právě zmiňoval. A tady tkví trošku ten rozdíl mezi předškolním a základním vzděláváním, protože tady došlo k revizím rámcových vzdělávacích programů v oborech předškolní a mimoškolní pedagogiky. Od letošního školního roku už vzdělávání ve středních pedagogických školách probíhá podle nových školních vzdělávacích programů, které vycházejí z těch revidovaných rámcových a ty obsahují právě akcentaci témat, o kterých jsme před chvílí hovořili v prezentaci pro předškolní vzdělávání. V nich došlo k úpravě obsahu zaměřeného právě na posílení pedagogické diagnostiky, individuálních přístupů, efektivních pedagogických přístupů, způsobů poskytování zpětné vazby, zapojování dětí do jejich hodnocení. Čili je předpoklad, že za 4 roky budou přicházet absolventky, kteří budou připraveni pro tu reálnou praxi ve školách, budou s tím reálným prostředím, které je čeká, a budou moci uplatnit ty své dovednosti v efektivním vzdělávání našich dětí. Jiná situace
nás čeká v základním vzdělávání, kde stojíme před připravovanými revizemi rámcových vzdělávacích programů. Proto, jak už jsem zmínil v úvodu, v této části prezentace bychom se chtěli právě zaměřit na naše zjištění, se kterými je možné pracovat, nejen při tvorbě dokumentu rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání, ale zejména pro implementaci jeho směrem do škol, to znamená při tvorbě školních vzdělávacích programů a zejména při podpoře učitelů při realizaci takto nově vytvořených školních vzdělávacích programů. Vycházíme v uplynulém školním roce z tohoto počtu komplexních inspekčních činností z více jak 12 000 hodin, které jsme navštívili, z učitelských dotazníků a také žákovských dotazníků. Proměna rámcového vzdělávacího programu ještě nezaručí že něco jiného se bude odehrávat v hodinách. Ta revize je velkou příležitostí pro to, abychom proměnili podobu výuky a my sledujeme a vyhodnocujeme v rámci naší inspekční činnosti ve školách, jaké znaky kvalitní výuky se v jednotlivých hodinách objevují. Tady je výběr z některých znaků, které jsou sledovány. My sledujeme více jak 15 znaků kvalitní výuky a bylo by určitě dobré a žádoucí a možná by to byl i dobrým cílem do budoucna, aby tyto znaky se projevovaly v daleko větší míře než doposud. Samozřejmě v různé, odpovídající charakteru hodin, obsahu, zaměření, cílům, které si učitel v rámci té hodiny stanovuje. My se můžeme podívat na některé vybrané znaky, které souvisejí s podobou toho vzdělávání a které bychom třeba rádi viděli v daleko větší míře. Tady můžeme vidět, jaký prostor učitelé dávají pro tvořivost, kritické myšlení žáků, což jsou znaky, které jsou méně časté, to vidíme i z těchto dat, ve větší míře na prvních stupních, v menší míře na druhých stupních, protože my se významně soustředíme na fixaci znalostí, nikoli na jejich aplikaci, na jejich rozvoj, na využití toho, že znalosti, které naši žáci mají, že by mohli využívat v různých tématech, v různých situacích, různě je propojovat i mezioborově. Pokud chceme, a my samozřejmě chceme, aby žáci byli motivováni a aby se aktivně zapojovali do výuky, a to velmi už se souvisí právě s podobou zpětné vazby, kterou jim dáváme. Tady zase můžeme vidět velký rozdíl mezi prvním a druhým stupněm. Na tom druhém stupni se samozřejmě mění podoba té výuky, související i s zapojením více učitelů. Žáci pracují nejen po celou dobu svého vzdělávání jenom s jedním nebo s několika málo učiteli, ale pracují s daleko větší šíří nejen předmětů a oborů, ale také učitelů, což na jedné straně vyžaduje větší znalost, a to zejména ze strany učitelů těch žáků, aby znali i jejich podmínky pro vzdělávání, protože to také se potom promítá do těch přístupů, které ve výuce volí. A také se to promítá i v podobě té zpětné vazby, kterou žákům dávají. Abych mohl dávat daleko širší, komplexnější zpětnou vazbu, tak je potřeba, aby ten učitel získával podněty od těch žáků, jak to vzdělávání probíhá. Zase tady můžeme vidět míru aktivity zapojení žáků ve výuce. Čím jsou žáci aktivnější, tím více podnětů oni vysílají směrem učiteli. Na druhou stranu ale neplatí teze, že čím větší aktivita žáků, že automaticky znamená lepší jejich vzdělávací výsledky a větší dopad při naplňování cílů té hodiny, kterou ten učitel se svými žáky absolvuje. I z našich sekundárních analýz, které jsou součástí výroční zprávy, vyplývá, že u žáků nebo u tříd, které jsou složeny z žáků spíše s nižším socioekonomickým statutem, je daleko efektivnější střídání hodin, ve kterých je více aktivní učitel, a pak s hodinami, ve kterých jsou více zapojení žáci. Je to různá paleta přístupů, proto také
my vkládáme do výročních zpráv tematické zprávy, aby i při organizaci té výuky třeba vedení škol mohlo určité pedagogické strategie více uplatňovat a prosazovat. Protože součástí našich zjišťování jsou i dotazníky, čili postoje učitelů nebo žáků k určitým tématům, tak v tomto roce a pro revizi rámcových vzdělávacích programů je zajímavou informací to, jak vnímají učitelé potřeby, kterým by bylo dobré být vstříc ve vztahu k jejich naplňování cílů výuky z jejich žáky. Tady můžeme vidět, že učitelé by velmi rádi na úkor menšího obsahu vzdělávání se zaměřovali na individualizaci výuky, na inovaci pedagogických přístupů, aby mohli uplatňovat více různé aktivizující formy výuky. Je potřeba říci, ale že už v současné době umenšení obsahu vzdělávání je možné, protože školní vzdělávání. Co je potom výsledkem takového vzdělávání? Je to charakteristika, kterou nám znázorňuje tento graf, který vychází z výsledků testování žáků 5. a 9. tříd. Tady jsou konkrétně výsledky žáků v 9. třídách. Modré body znázorňují výsledky základních škol, červené body víceletých gymnázií. Vidíme velké rozdíly, jak mezi základními školami, tak i víceletými gymnázii. A potom vidíme jasnou závislost mezi složením škol, to znamená socioekonomickým statutem žáků, to znamená kvalitou rodinného zázemí, úrovní rodinného zázemí těchto žáků. A čím vyšší je ten socioekonomický statut žáků v těch školách, tím lepších průměrných výsledků tito žáci dosahují. Je potřeba ukázat na dva faktory. První je prolínání se červených a modrých bodů, které nám ukazují, že základní školy, pokud mají podobné socioekonomické složení svých žáků, dosahují podobných výsledků jako víceletá gymnázia. A potom tam máme modré body škol, které mají podprůměrnou úroveň socioekonomického indexu. To znamená, že mají složení žáků spíše z toho složitějšího rodinného prostředí, méně podporujícího, a přesto dosahují se svými žáky velmi dobrých výsledků. V podstatě výsledků srovnatelných s některými víceletými gymnázii. To je právě skupina škol, na kterou jsme se zaměřili v rámci našich sekundárních analýz, proto abychom sledovali společné znaky, které jsou mezi školami přenositelné a využitelné právě ve prospěch lepšího využití toho vzdělávacího potenciálu žáků v těch ostatních školách. Jaké další negativní dopady má takto zaměřené naše vzdělávání, čili zaměřené na probrání velkého objemu učiva, bez možnosti jeho dostatečného porozumění, osvojení si, rozvoje té aplikační složky těch znalostí ve využívání v různých jiných oblastech, předmětech, tématech, situací. No znamená to, že ta podoba výuky vlastně příliš neumožňuje, abychom identifikovali i žáky nadané, mimořádně nadané. To se ukázalo právě v našem tematickém šetření zaměřeného na vyhledávání a identifikaci žáků s nadáním. To jsou informace, které poskytly školy, které identifikují nějaký podíl nadaných žáků ve své škole, který je ale výrazně nižší než ten, který by byl očekávaný. Znamená to, že se nám nedaří využívat potenciál těchto žáků, neumíme je příliš odhalovat a potom vlastně i práce s nimi nemůže být dostatečně efektivní. Dalším takovým negativním dopadem je, jaký je vztah žáků ke škole. A to souvisí s podobou té výuky. My máme velký podíl, téměř 90% žáků se v 9. ročníku už do školy téměř netěší. Lepší situace je v 5. ročníku, ale když si vzpomeneme, jaká je situace v 1. a ve 2. třídě, proč se ten postoj
žáků takto významně negativně proměňuje. Co by bylo dobré z pohledu vzdělávání učinit nebo dělat jiného? A to souviselo i s těmi prezentovanými daty právě v části této kapitoly. Česká školní inspekce má zákonnou kompetenci hodnotit školní vzdělávací programy a v kontextu připravovaných revizí rámcových vzdělávacích programů jsme takovou analýzu provedli. Zaměřili jsme se na to, jak školy přistupují z hlediska konkrétnosti nebo obecnosti a s ohledem na rozsah těch jednotlivých textů týkajících se jak očekávaných výstupů, tak i učiva pro tvorbu svých školních vzdělávacích programů a jaké tyto parametry potom mají vztah k průběhu a výsledku vzdělávání žáků. Rozdělili jsme školní vzdělávací programy do takových 4 skupin, kdy máme skupinu, kde osnovy jsou velmi stručné, ale očekávané výstupy jsou velmi podrobně a konkrétně rozpracovány. Potom je to opačný přístup, kdy máme obecnější očekávané výstupy a rozsáhlé učivo, anebo oboje parametry jsou stručné, anebo velmi konkrétní a rozsáhlé. Čili věnujeme se nejen rozsahu, ale i míře konkrétnosti a obecnosti. A pokud tyto parametry spojíme s úspěšností žáků konkrétních škol, které jsou vzdělávány podle jedné z variant školního vzdělávacího programu, pak vidíme, že existuje jistá závislost, která nám indikuje, že čím větší míra obecnosti a stručnosti i při tvorbě a obsahu školního vzdělávacího programu je, tím žáci té konkrétní školy dosahují lepších výsledků. Je to pouze jistá indikace přístupu k tvorbě školních vzdělávacích programů, která je ale velmi podstatnou zpětnou vazbou pro ty, kteří budou připravovat rámcové vzdělávací programy. Tam se celkem silně ukazuje, a nejen z té předchozí analýzy, ale z celkového pohledu na školní vzdělávací program jako strategický dokument, že rámcový vzdělávací program, ze kterého vychází, by měl být štíhlý, měl by být bez formalistických požadavků a soustředit se pouze na tu, nebo pouze a významně na tu věcnou a obsahovou stránku. A to proto, aby se školy soustředily na tvorbu tohoto dokumentu z hlediska podmínek, ve kterých pracují, z hlediska podmínek svých žáků, a ty mohli potom nejlépe zohlednit a přizpůsobit a nastavit potom výuce té konkrétní školy. Samotný dokument, rámcový vzdělávací program, ještě nemůže znamenat tu očekávanou proměnu podoby výuky. Ta musí být doprovázena velmi masivní metodickou podporou, která bude zaměřena na tvorbu a podporu tvorby školního vzdělávacího programu a nástroje pro to, aby učitelé měli jasné důkazy pro sebe o tom, jak jejich žáci postupují při naplňování těch očekávaných výstupů svých školních vzdělávacích programů. Současně musí být také podpora prostřednictvím nástroje na tvorbu školního vzdělávacího programu, aby se učitelé, ředitelé mohli soustředit zase na ten obsah, aby mohli inovovat svůj školní vzdělávací program, aby když provádí vlastní hodnocení školy, potom ty výstupy mohli promítat do tohoto koncepčního dokumentu, ale tak, aby je to nezatěžovalo, aby nebyly zatíženy nějakými formálními úkony, ale aby takový interaktivní elektronický nástroj jim v tom významně pomohl. A samozřejmě ten obsah toho vzdělávání, to učivo, které je součástí školního vzdělávacího programu, významně souvisí s učebnicemi, učebními pomůckami, listy pracovními, které učitelé využívají. To se potom promítá do školního vzdělávacího programu. Proto je nutné věnovat
při implementaci toho revidovaného rámcového vzdělávacího programu pozornost právě kvalitním učebnicím, učebním textům a pomůckám, které budou potom učitelům významně pomáhat v průběhu výuky. A samozřejmě komunikace těch změn, toho nového pojetí vzdělávání nebo proměněné podoby vzdělávání musí intenzivně probíhat proto, aby si ředitelé a učitelé osvojili ten nový koncept, a to ve smyslu přínosu pro jejich práci. Jinak bez toho pochopení, zavnímání toho nového přístupu a výhody pro samotné učitele a jejich žáky, ta proměna nemůže být úspěšná. V poslední části bychom se věnovali střednímu vzdělávání, které také bude procházet proměnou. Připravuje se modernizace vzdělávacích programů ve středním vzdělávání a tam ten přístup musí být a měl by být velmi podobný. A měl by probíhat v podobném čase, abychom se vyhnuli problémům, které nám vznikly právě v tom roce 2005, kdy vznikly ne úplně kompatibilní přístupy ve vztahu k základnímu vzdělávání a potom ve vztahu k střednímu vzdělávání. Došlo k určitým disharmoniím, které se potom nepříznivě projevovaly a vlastně se projevují doposud. My zase jsme připravili určitá témata, která mohou být inspirací pro tu připravenou modernizaci středního vzdělávání. Vycházíme zase z robustních dat z naší inspekční činnosti ve školách, ze zpětné vazby od učitelů, ředitelů i žáků, a to ve všech druzích středních škol. Co je velmi takovým často se opakujícím jevem a přístupem a pohledem středních škol je hodnocení, jací absolventi přicházejí do toho středního vzdělávání. Tady zase můžeme vidět, jaký je pohled učitelů a ředitelů středních škol na připravenost absolventů základních škol a vidíme, že téměř ve 2/3 hodnotí jejich znalosti jako nedostatečné, že nejsou příliš samostatní, nejsou motivovaní pro vzdělávání a nemají podporující domácí prostředí a potom i rušivé vlivy, které ve vzdělávání probíhají, hodnotí nepříznivě. Ale nehodnotí je oba dva, nebo nehodnotí je střední odborné školy a gymnázia stejně. A tam tím významným faktorem je právě kvalita rodinného zázemí, protože my máme oborově žáky ve středním vzdělávání členěny podle úrovně socioekonomického statutu rodin a méně z hlediska jejich vzdělávacího potenciálu. Proto také tam, kde ten socioekonomický statut je významný, a to například v tom parametru nepodporující prostředí, nedostatečná motivace, tam právě to rodinné zázemí hraje roli a proto u těch gymnázií je to hodnocení příznivější než v případě středních odborných škol. Jak ale potom střední školy promítají toto své hodnocení úrovně základního vzdělávání ve své výuce, tak aby žáky daleko lépe motivovali, aby je podporovali ve vzdělávání, aby využívali toho jejich vzdělávacího potenciálu. A tady vidíme, že na základních školách k jisté proměně podoby vzdělávání už dochází významněji více než v případě středních škol. A to nám ukazují různé znaky výuky, které můžeme sledovat, a to jak z hlediska podoby výuky, zapojování žáků do výuky, podpory jejich kreativity, tvořivosti, což v případě středního vzdělávání se přímo nabízí, tak také zapojování při řešení různých problémových situací a úkolů. A to se zjevně ukazuje příznivější jak na první, tak druhý stupni základních škol, než v případě toho středního vzdělávání. Co je velmi opomíjenou stránkou, a přestože my v tematických zprávách to významně akcentujeme, je školní prostředí. Bezpečné prostředí, podporující prostředí jednoznačně má pozitivní vliv na průběh a výsledky vzdělávání žáků. V případě středních škol vidíme, že tomuto tématu se nevěnuje dostatečná pozornost.
Projevuje se to také tím, že jsou významně odlišné pohledy ředitelů, učitelů a žáků základních škol právě na to školní klima, na vztahy mezi nimi. A my víme, že čím horší ty vztahy jsou, tím nepříznivější dopad to na vzdělávání má. Všechny tyto faktory, podoba výuky, prostředí, ve kterém to vzdělávání probíhá, se potom ukazuje i v těch výsledcích, jak jsem zmínil. Pokud se podíváme na parametry té společné části maturitní zkoušky, tak každá 10. škola má míru neúspěšnosti svých absolventů, hrubé neúspěšnosti, od 30 až do 75%. A v těchto datech nejsou uvedeny nástavby, které by tu situaci ještě více zhoršily. Je možné něco s tím současným stavem v oblasti středního vzdělávání, které je na tom daleko hůře než základní vzdělávání, něco změnit? Určitě ano, a my jsme právě proto věnovali významnou pozornost segmentu středního odborného vzdělávání s obory s výučním listem, čili bez maturitní zkoušky, a věnovali jsme se tomu, co školy, kterým se daří vzdělávat v tomto velmi náročném segmentu, kde jsou zejména žáci z toho obtížného, nepříznivého rodinného prostředí, daleko méně motivovaní, nepodporující pro vzdělávání právě z hlediska jejich rodinného zázemí. Co takové školy dělají jinak, že jsou úspěšné? A to, co dělají jinak, je přenositelné i na ty ostatní. To je součástí tematické zprávy, která je součástí i této naší výroční zprávy. V prvé řadě je to nastavení vnitřní komunikace. Ale nejen vnitřní komunikace, ale celý ten pedagogický tým věří v to, že je schopen se svými žáky dosáhnout toho stupně vzdělání a že je kvalitně schopen je připravit na jejich profesní dráhu. Mají nastavená pravidla, která dodržují nejen žáci, ale také učitelé, a všichni je od sebe vyžadují naplňovat. A pokud dojde k nějakým problémům, tak právě díky té vnitřní komunikaci je dokáží hned řešit a tím zamezit nějaké budoucímu prohlubování těchto problémů. Mají nastavený systém podpory těch žáků. To má v podstatě nastavená každá škola, akorát je problém, že v těch jiných školách to žáci nevyužívají. Zde mají v těch úspěšných školách mají nastavený systém té podpory tak, že ti žáci se do ní zapojují, a to proto, že ta podpora je v průběhu toho školního dne integrální součástí toho vzdělávacího procesu. Střední odborné školy většinou mají různé obory, a to jak bez maturitní zkoušky, tak i s maturitní zkouškou. A protože je velmi úzká komunikace mezi pedagogy, mezi učiteli, mezi mistry odborného výcviku, tak sdílí informace o vzdělávání každého svého žáka a jsou schopni na něho také reagovat třeba tím, že žáci mají možnost včas přecházet mezi různými obory. A to proto, aby ten jejich zájem a potenciál byl daleko více využit, a také, aby došlo k výraznému snížení předčasných odchodů ze vzdělávání. Co se osvědčilo v těchto školách? Například to, že absolventi těchto středních odborných škol pak působí v těchto školách jako učitelé, kteří potom mohou daleko efektivněji motivovat své žáky, protože znají tu svoji školu i z toho zákulisí. Mají vlastně podobnou zkušenost, kterou sdílejí se svými žáky, protože tuto školu absolvovali. Což pro žáky působí velmi příznivě a má to celkem významný a pozitivní motivační efekt. Ve středních odborných školách, a zejména těch bez maturitní zkoušky, hrají daleko významnější roli učitelé odborného výcviku než učitelé těch odborných nebo všeobecně vzdělávacích oborů. A to proto, že jednak spolu tráví daleko více času a jednak učitelé odborného výcviku jsou z hlediska odbornosti, praktických zkušeností, které projevují v té výuce takovou přirozenou autoritou, a té je možné při vzdělávání těchto žáků využít.
Školní poradenské pracoviště hraje významnou roli, protože tyto školy mají velmi dobře nastavenou vnitřní komunikaci, tak to sdílí právě i s těmi specializovanými pozicemi, výchovnými poradci, speciálními pedagogy, když řeší nějaké vzdělávací problémy svých žáků. Protože mluvíme o středních odborných školách, tak v řadě případů oni mají své domovy mládeže, protože to jsou obory, do kterých většinou žáci dojíždějí. A školy využívají pro podporu svých žáků a třeba i při řešení některých problémů právě výchovné poradce nebo speciální pedagogy, kteří ale nepůsobí přímo ve škole, ale právě v těch domovech mládeže, což je pro ty žáky takové bezpečnější prostředí a ten efekt té podpory je daleko silnější. My sledujeme a vyhodnocujeme i zpětnou vazbu od učitelů prostřednictvím dotazníků a anket a samozřejmě nás zajímá, jak učitelé vnímají svoji profesi, a to zejména proto, že to je velmi důležité pro jejich další budoucí podporu, jak na straně školy, tak i na straně systému z hlediska zvyšování jejich odbornosti, jejich kompetencí, protože to se potom projevuje i v jejich profesní sebedůvěře. Co je velmi pozitivní, a to nám ukazují i tyto dva obrázky, je, že spokojenost učitelů z jejich profesí je velmi významná. A to z hlediska, že rozhodně souhlasí, tak se pohybujeme přibližně na 40% a spíše souhlasí, tak to už se dostáváme na úroveň téměř v součtu 90%. To znamená 9 z 10 pedagogů ze svojí profesí je spokojeno a to je předpoklad, protože v ní bude chtít pokračovat dál. Další pozitivní zprávou je, v čem by učitelé se chtěli dále vzdělávat. A to jsou ty produktivní dovednosti, jako je podpora motivace žáků, jako je sledování jejich pokroku, to znamená podoba poskytování průběžné zpětné vazby, anebo didaktika vyučovacích předmětů. Chce se vzdělávat kontinuálně téměř 2/3 všech pedagogů, jak na prvních, tak na druhých stupních. To je velký předpoklad pro to, kdy můžeme spojit revizi rámcových vzdělávacích programů s žádoucí proměnou výuky, která potom umožní maximálně využívat potenciál všech našich žáků. A to je cíl, ke kterému směřujeme. A předpoklad pro naplnění tohoto cíle je, že učitelé budou připraveni a budou motivováni k tomu tu výuku proměňovat. A tato naše zjištění naznačují, že učitelé pro tuto proměnu připraveni jsou. Veškerá zjištění, která jsme v uplynulém školním roce ve školách uskutečnili, jsou součástí a obsahem naší výroční zprávy o hodnocení kvality vzdělávání v České republice, která je k dispozici na webových stránkách České školní inspekce.